Dobrý den, jmenuji se Ondřej Vymětalík a jsem tady za klub Kamera. Můžu vám položit nějaké otázky? Ano, můžeš, Ondro. Co vás vedlo stát se ředitelkou střediska volného času? No, stát se, víceméně mě k tomu vedlo to, že jsem se tady přestěhovala před 3 roky a hledala jsem nějaké pracovní uplatnění a bylo vyhlášené výběrové řízení na post ředitele střediska volného času, takže jsem se přihlásila a v konkurzu jsem byla úspěšná, takže jsem se posléze stala ředitelkou střediska volného času. Je obtížné řídit takovýto objekt? Je to určitě náročné, protože ředitel jakéhokoliv školského zařízení nebo školy musí zvládat v jedné pozici spousta rolí. Musí být pedagogem hlavně, musí být trošku účetním, trošku právníkem, trošku ekonomem, trošku provozním vedoucím. To znamená, že ředitelé školských zařízení mají svůj chlebíček opravdu těžký. Vedete tady nějaký kroužek? Ano, vedu klub Kamera, což je klub mladých reportérů, vedu ho již 3. rokem a doufám, že máme své příznivce, kteří se koukají na naše reportáže, na naše ankety, na naše besedy a na vlastně naši veškerou činnost. Děkuji za rozhovor. No, není zač.